dámové, pánové, to, na co jste všichni čekali, a hlavně já, je konečně tady. Poslední vlak domů konečně vyšel, jeho plná verze, takže se na to můžeme konečně vrhnout po měsíci čekání od té doby, co jsem si zahrál demíčko, který měl asi 7 hodin, což bylo dost čílený. Tak vyšla plná verze a my se na ní teď vrhneme. Já jsem pan Nesmysl a moje specialita je padání z útesu a narážení hlavou do zdi, ale ty, vy, kdo už koukáte, to víte, vás všechny tady vítám a já myslím, že o téhle hře není potřeba asi nic moc vyprávět, protože se omílá úplně všude, na mě skáče uši ze záchoda pomalu, prostě otevřete internety a je tam prostě poslední vlak. Takže já zmíním poslední věc důležitou. A to je, že ta hra mě trošičku malinko mě mrzí, že hnedka první den, co vyjde, tak vás tady bejtěj na DLCčko, což není dobrý přístup. Mě, já i když se na tu hru těším, já ji miluju, aspoň to demo jsem miloval, tak tohle mi prostě trošku vadí. Ale, to nebudeme vůbec řešit a vracet se k tomu už nikdy. Dáme si novou hru. Já jsem se rozhodl, že si dáme tu nejtěžší obtížnost, protože výletit se za Uralem to asi nechceš. Ta obtížnost jde naštěstí kdykoliv změnit během hraní, takže se není čeho bát. Kdybych byl moc velký špatňák, tak to prostě schodíme, aby jsme to byli schopni dohrát. A už se budeme protahovat a jdem se podívat na úvodní videjko. Během velké války, které se později začalo říkat první světová válka, měla Československá legie za úkol bojovat jménem Ruska výměnou za podporu nezávislé Československé republiky. Válka si však vyžádala nesmírné ztráty na životech a hospodářský kolaps v Rusku, což zažehlo revoluci, která sesadila cara a přerostla v krvavou občanskou válku. Bolševici založili Rudou armádu, aby upevnili moc a vládu nad sjednoceným Ruskem, zatímco Bílá armáda vznikla proto, aby se Rudým postavila. Československá legie byla nyní ve velmi ošemetné pozici. Ozbrojená jednotka v cizí zemi, bez jasné příslušnosti k Rudým či Bílým. Západní hranice Ruska navíc stále ovládaly mocnosti, které založení Československa bránily. Československá prozatímní vláda proto legionářům nařídila, aby zůstali neutrální a vydali se na východ do Vladivostoku, kde se měli nalodit a plout zpátky do Evropy. Během evakuace přes Transsibirskou magistrálu se však legie zapletla do ozbrojených střetů, které měly dopad na běh ruské občanské války. Nyní nás čeká příběh hry Last Train Home, fiktivního díla inspirovaného zápisky geniálního člena Československé legie a opravdového historického pramene. Příběh začíná u ambiciózního kapitána pod vedením majora Gazdíka, který vede poslední jednotku československých legionářů, která jede obrněným vlakem do Vladivostoku. Hlavu hore, kapitán. Treba skontrolovať vlak a môžeme vyraziť. Počul som, ako sa chválite, že budete lepší major ako ja. Nuž, uvidíme, ako vám pôjde velenie. Vezmite si čatu a vyrazte obchodovať s miestnym linárom, zatiaľ čo zvyšok legionárov bude strážiť vlak. Ohoho, a sme tady na tom. Ježiš, já jsem se na tu hru tak těšil. Jsem připravená. To je úplně průvodce, co ovládání kamery. Už no, jdu. Běž do pryč, já už jdu. Já přesně vím, jak se tato hra ovládá, mně se tady nemůže stát nic nečekaného. My všechno ano. Víme, doufejme teda, že jsem to všechno nezapomněl. Ale mně došla jedna úžasná věc, já se jenom pauzu, to vám musím říct tady v klidu. A ta úžasná věc je ta, že mi došlo, že druhý díl, až vyjde, protože vyjde, tak budou pirátské historky československých legionářů na cestě přes, ježišmarja, co on to je, Atlantik, ne, Pacifik, pardon, já, ten zeměpis mi někdy, no vždycky mi šel, ale někdy jsem úplně debilko, je to Pacifik, že jo, pro boha, musí to jít přes Pacifik, z Ruska do Ameriky, musí být Pacifik, no já už ze sebe nebudu dělat většího vola, než jsem teď udělal. Rozum si tím, dým, to nie je dobré. Nie je dobré, já... Liny jsou zničené.
Naštěstí to vyzerá, že tu nebyl nikdo, kdo by se mohl zranit. Unáhlejte se a pozbírajte vrecia so zásobami potravin skôr, než tiež zhoria. Já se musím omluvit našim kamarádům Slovákům, že budu komolit jejich krásný jazyk, protože jsem úplně negramot. Já se skončila, blíží se zima. Kto so zdravým rozumom by podpálil mlyn? Musíme se porozprávat s mlynárom. Statok nie je daleko. Pojďme. A já to nemyslím špatně, ale prostě mě to baví hrozně ten dubbing. Já jsem nadšený, že rozumný dubbing český je ve hře. Já si vybavím naposled Mafii jedničku a to ten dubbing byl ještě takový dobovej, ale fakt si nepamatuju, kdyby mě dubbing takhle bavil. A jasná věc. Prostě vyšel, ještě jak je to československý, já neumím slovensky, si ani prdnout, hned tam budu. Takže já jsem z toho úplně u vytržení a já vám slibuju na tomto místě, že se do konce série naučím správně říkat měkký L a budu umět vyslovit legendární gulomet, ale já to neumím to No. Připraven, pan, už jdu. Na tohle si ještě počkáme. Myslíte, že je to mlynářův dům? Ak je tam někdo naživé, je našou povinností pokusit se mu pomoct. Přesně tak, pane. Tak pome, otevři bránu. Někdo tam leží. Přišli jste zabít i mě? Nie, pani. Jsme československý legionáři na cestě do Vladivostoku. Chceli jsme nakoupit zásoby vo vašom mlyně, ale keď jsme přišli, bol v plameňoch. Kto to urobil? Bolševici. Dožadovali se, abychom jim předali zásoby na zimu jménem Lenina. Můj syn odmítl. Musíme živit rodinu, říkal. A tak ho zabili. A děti taky. Ty vojáci jste všichni stejní. Umíte jenom zabíjet. Jděte pryč a nechte mě umřít v pokoji. Jestli bolševici chtěli jídlo, proč nechali ty pytle schořet spolu s mlýnem? O jedlo vůbec nešlo. Tak to dopadá, keď odmětněte spolupracovat s Červenou armádou. Já jsem úplně zapomněl, že vlastně Slováci nemají... Červení, kteří zapálili tuto farmu, sa nesmú dozvedieť, že jsme tu. Ale nesmíme riskovat vlak. Najdite si dobré město a preskúmajte kolaje před nami. Ak je tam nějaký problém, aspoň budeme připravení. Já jsem úplně zapomněl, že Slováci nemají rudou barvu. Takže když bude slovenský dubbing, tak to bude Červená armáda, když bude český, tak to bude Rudá armáda, což je ano, matoucí, ale hezký. Na jednu stranu je to hezký. Jo, jako, rozumím. Ne, že ne. Jasná věc. Ale ještě jedna důležitá věc. Já si vůbec nejsem jistý, nebo spíš jsem si jistý, že tady ten hejkal na snajprovi, to maskování strávy, takže je úplná blbost. Protože chtěl bych říct, že vlastně snajpři začali v tom kontextu, ve kterém je známe dneska, a nebudeme nějaký ostrostřelce za války za nezávislost, tak začali za první světový. A průkopník jejich největší byl Angličan, pokud se nepletu. Jméno z hlavy nedám, to se vám omluvám. Ale přijde mi, že by měli tady legionáři Hejkala na sobě. To se mi nezdá. I kdyby to bylo druhoválečná hra, tak bych nad tím hodně přemýšlel, jestli Hejkal jako je to ono. A za tý první světový ano, mi to... Mě to trošku bije do očí. Třeba se pletu a někdo jako prcek, který je expertem na to, co já řeknu špatně. Já mám pocit, že on má v hlavě prostě rozumím. Google vyhledávač a vždycky, když plácnu nějakou kravinu, tak on je ten, který tam okamžitě přijde ano, a řekne tak takhle teda ne... To bylo takhle. A já jsem za někoho z daleko hladom na tamtém okraji. Prieskumníka. Hněď, kapitán. Hněď, kapitán. Počkej, můžu se už schovávat. To tichý režim, jo. Můžu chodit už ve steltu. A já s tím Hejkalem mám trošku problém, jak jsem to viděl v tom videjku. Hej, to červený zabili rodinu tej mlynárky a všetko spálili. Zaslouží si smrť. Boho, voják. Červená armáda sa bude zodpovedať za zločiny proti svojim krajanom. Ale nie nám. Stále sme na ruskom území a čaká nás dlhá cesta domov. Nechceme si robiť nepriateľov.
Nemluvě o tom, že diplomatické incidenty by mohly ohrozit naši novou republiku. Dost řečí. Naspäť do vlaku. Možno cestou najdeme ďalšie zásoby. Já si teda myslím, že by bylo daleko lepší si vzít tady kulomet, nastavit si ho tady a všechny postřílet, ale když nám to říká tady náš velitel, tak plníme rozkazy. Jak říkají, dle rozkazu. Já taky další věc, co doufám, že jsem dobře nastavil zvuky, já si s tím tady hrál. Ta hra se mi stahovala asi 10-15 minut. Naši vojaci už dlho neviděli žiadnu akciu. Čo keby jsme si urobili strelecké cvičení so strašiakmi? A asi hodinu jsem nastavoval zvuky. Samozřejmě. Tak, aby to bylo vymazlené, abych byl slyšet já, aby byli slyšet tady naši stateční legionáři a doufám, že se mi to povedlo. Já se pak ještě na to naše video musím podívat. Tu. Ale myslím si, že by to mělo být dobrý, když tak mi napište, kdyby vás, už nebudu. Kdybyste si řekli, že takhle teda ne. Já to zvládnu. Tak pifej. Haló. To nie sú strašiaky. To sú vypchaté čarodejnice. Pozor na babu Jagu, matku všech čarodejnic. Reči, viac strieľania. Baba Jaga, no to je ono, matka čarodejnic, ale... Ano, pane. Jdem to tady zničit. Kolik jich máme sundat? 3. Jich je tady hodně. Hned tam budu. Já mám pocit, že v tom demíčku jich tady tolik nebylo, těch čarodějnic. Ano, rozumím. A fakt mám zničit jenom 3, jo? No tak jo, no tak. Asi proč tu ne? Tu máš, Baba Jaga. Hned tam budu. Ale mě ten dubbing fakt baví. Prostě tu máš, Baba Jaga. Už oh, jdu. Čekám na rozkazy. Já jsem ano. Věděl, ano. Že se mi vyplatí se jí tady podívat po pytlících se zásobama. To je hrozně hezký na té hře, že se vyplatí zkoumat, protože poslouchám. Když už si zajdete přes půl mapy, ztratíte půl hodinu, ano, pane. Tak tam najdete aspoň pytel uhlí, což je to lepší, než když tam nenajdete vůbec nic. Jo? Jako, mně se to líbí. Mně se to líbí. Postarám se o to. Tak ukáž, pojď mi. Ahoj kluci, jsme doma. Nikde nikoho nenecháme. Priveďte sem celou čatu, než dáte rozkaz na odchod. Odchod, děkuji. Odejít z oblasti mise, ano, prosím. Dobře, vítězství. Já tady už můžu dávat ty medaile? Ne. Ty mi to ukazuje, že jsem dostal nějaký XP. A co je cíle? Jo, tady jsou rozepsaný ty dílčí úkoly, to mě asi moc nezajímá, přehled. Použijte... Ajajaj, a tohle v demo nefungovalo. Tam mi to nepoužívalo munici. A tady, já jsem se právě díval, jestli je to bug, nebo proč to nefunguje. A tady už vám to žere munici. Co vy střílíte, no tak to bude sranda. Já se těším, až půjdu na misi a nebudu mít náboje. No to bude, ježišmarja. No to bude ještě srandy. Jo, ono, dobře, odejí. No, je, oni to nedodabovali. Tak já vám to budu číst, ale teda to mě mrzí, že tady ty vlastně zápisky z vlaku, kde jsou úplně krásný pohlednice, mi se líbí hrozně, jak je to namalovaný, tak to není tady dabovaný. A jak já vám to budu číst, co už. Zatímco s ostatními nastupuješ do vlaku s prázdnýma rukama, strhne se debata o nedávných událostech. Někteří jsou naštvaní, jiní neklidní, si ztracen v myšlenkách, o zkušenostech s velením. Major Gazdík tě chytne za rameno a zamyšlení tě probere. Tohle jste měli nadabovat, kluci, to je hrozně divný. Kdyby tady aspoň byl anglický dubbing, nějaký dubbing, ať tam mě povídalo, tohle mě hrozně vyruší, jak je takový, najednou tady mám takovou komiksovou knížku, to je hrozná škoda, hrozně promarněná příležitost. Vícekrát, kolik by si to těm pár hercům, co tady účinkujou, jako, nebo těm voice aktorům, museli zaplatit navíc. To je škoda, to je fakt škoda. Vedl jsi dobře, kapitáne, ale měl by ses přestat chlubit a začít hrát roli, ve kterou doufáš. Dnes ses naučil základy velení. Nic nikdy nejde přesně podle plánu. Pokračovat, no. Neměli bychom Rudé nechat jen tak odejít. Měli by za své činy zaplatit zabíjení lidí, krádeže a ničení jídla. Já tady s Béďou naprosto souhlasím. Jo, mě se tady všichni vyjádří, koukám. To je nějaká armáda sakra, že tady každý má slovo.
Naše provizorní vláda řekla, že se máme vyhýbat konfliktům. Nemůžeme tady jen tak vynášet rozsudky, musíme poslouchat rozkazy. Ano, demokraticky se domluvíme, že budeme poslouchat rozkazy. Maximilián je Koumák, dobře. To je hrozně divný, když to je jako český Koumák, ale je to fajn. Sleduj, co dělají svým vlastním lidem. Co si myslí, že udělají nám, pokud si jim opravdu postavíme, vzhledem k tomu, že jsme docela velká vojenská jednotka v jejich zemi, kde se schyluje k občanské válce? Já dám, že musíme poslouchat rozkazy, jako, protože pomysli na následky, pokud bychom je přistihli, jak zabíjí civilisty. Tohle odpověď nedává úplně smysl, jako věta sama o sobě. Aspoň mě ne. Pomysli na následky, pokud bychom je přistihli, jak zabíjí civilisty. Já mám pocit, že ani v demu jsem to jako, že je to divně napsaný. Já jako, ne. Budeme poslouchat rozkazy, jsme přece jenom československá armáda, sakra, ne? Jo, a Bedřík je naprnutej. Tak nebo tak se vsadím, že kdybychom si jim postavili, utekli by. No, spíš bychom je všechny povraždili, ale... byli by nadšení, že nás tam uvidí. Vsadím se, že by všem řekli, jak českoslovenští legionáři postříleli poctivého mlynáře a jeho rodinu, vypálili mlýn a zničili jídlo. To je naprostá pravda, by to akorát hodili na nás. Takže máme pokračovat do Moskvy podle plánu, anebo tam očekáváme problémy. No, kluci a holky, tak kdybyste věděli. Pojedeme do Moskvy a vyzvedneme mého budoucího poradce, kapitána Langera. Momentálně se snaží vyjednat nám bezpečný průjezd do Vladivostoku. To kdybyste věděli. Doufejme, že to vyjednávání bude plodné. No samozřejmě. Pardon, já jsem musel odkašlat. Skutku. A když už je řeč o plodech, jelikož se nám nepodařilo doplnit zásoby, zastavíme kvůli tomu na další stanici. Odchod! Cesta začíná pokračovat. A... Ježišmarja, jo. Ale musím říct, že fakt je škoda, že tyhle ty debaty ve vlaku nejsou nadabovaný. To mi přijde jako hrozná škoda. Protože je tam fakt, někdy je tam dost textu a je to takový, ježiš, ale tohle je krásný. Pojď, rozstřelecký vagón. Páš, co děláte, kluci, cvičíte. OK. Ale tohle je pořádnej Anna Davidová, to je jak Izraelka, člověče, Davidová. A ukáž, parkujem. Osudové setká, ajajajajajajaj. Moudří už vědí. Vlak zastavuje několik desítek metrů před nádražím. V cestě ti stojí jiný vlak. Když spolu s ostatními vystupují z vlaku, pozdraví tě ticho jako v hrobě a pár pušek, které od nádraží míří vaším směrem. Tobě kráčí vysoký důstojník rudé armády v doprovodu dvou vojáků. Adam Morozov. Zdravíme, legionáři. Já jsem Adam Morozov. Kdo velí vaší jednotce? Major Gazdík vyjde z vlaku a pevně Morozovovi potřese rukou. Všimneš si, že jeho druhá ruka spočívá na rukojeti nože. Jasná známka toho, že cítí problémy a ty víš, že se málo kdy plete. Major Otakar Gazdík, tomuto vlaku velím já, čemu vděčím za to potěšení, generále. Morozovovi po tváři krátce přeletne směska pobavení a uspokojení, a očividně si není jistý, jestli major poznal jeho hodnost podle insignií na uniformě nebo díky jeho pověsti hrdiny z Velké války. Pouhá náhoda, byl jsem poblíž na návštěvě u rodiny. Naše setkání je však velmi příhodné, protože mám návrh, jde o náš společný zájem. Co chcete, Mozorové? Povídejte, jsem váš. V skutku. Tak to by také mělo být, příteli, protože je v mé moci zajistit vám bezpečný průjezd Ruskem. To přece chcete, že ano? Stačí vám jen odevzat zbraně. Odevzat zbraně? Vám? Tak to ne. Nejspíš byste nás s nimi zastřelili a pak celé nádraží vypálili do základů. Mně se líbí, že major Gazdík má... Jako...
Jo, mám ho rád, fakt Majora Gazdíka jsem si hrozně oblíbil už v demu. To je člověk na svém místě, lepší než já, samozřejmě. Nejste první legionáři, kteří tudy projíždějí, vaši krajani své zbraně odevzdali bez incidentu, už kvůli svým vojákům, udělejte, co vám říkám, nebo toho budete litovat. Určitě nás hodláte vyslat na cestu s písní na rtech, zcela bez úhony, s plným žaludkem a klidem v srdci. Já vám své stanovisko sdělil, generále, začněte střílet, nebo se nám kliďte z testy, je to na vás. Jo, tenhle přístup se mi líbí, to je dobré. Morozov na Gazdíka tiše zírá, pár legionářů se znepokojeně zavrtí a odepnou si pušky, které navzdory očividné hrozbě měli dosud na ramenou. Pak Morozov pomalu zvedne ruce a usměje se, ve výrazu nemá ani stopy lsti, zdá se, že je v klidu a že má skoro až radost. Cením si vaší upřímnosti, majore. Asi oba víme, kde stojíme, zatím nashledanou. Se zdvořilým pokývnutím hlavy se Morozov otočí, spolu se svými vojáky nastupuje na vlak rudých a odjíždí. Všichni jsou trochu otřesení, když vlak odjede, odhalí pohled na nádraží a na katastrofu. A jdeme si dát tu misi. Suchyniči, to bylo asi město tady. Je obtížnost jednoduchá, máme tu spoustu odměn, tak jdem. Vytvořit chatu. A já už tady můžu vybírat, i když já se můžu vzít. Vlastně asi by bylo ve výsledku nejlepší si vzít úplně všechny. Já si myslím, že není důvod to tady někoho nechávat ve vlaku a půjdeme na to, no. Mě by zajímalo, jestli už mám... Jo, hele, už tady mám omezený střelivo, no. Ty bláho, no tak to bez sranda. Takže já bych teoreticky teďkon už měl... pardon. Už bych měl šetřit nábojema. No tak to mě pojebkej. To se trošku bojím, tý munice. To se hodně bojím, protože moje taktika frontálního útoku a kladiva a kovadliny, no, to... Něco je zlé. Je tu příliš ticho. Vyrazte, ale majte oči aj uši na stopkách. Jsem připravena, ano, pane. Dobrý. Hele, tak jdem dopředu. Všude mrtvoli. Rozumím. Krás. Červený nechali pár dědinčanů nažive. Myslím, že potřebuju pomoc. Dobře, jdu tam. Dobrý, dostali ano? Jsme tady hýlovátko. A poslouchám, pane. Já bych se už asi rád rozmístil, protože čuchmuchám, problém. Hledám kryt. Ano? Já mám pocit, že tady to bude hledám kryt. Už trošinku problémové. Ano? A ta pauza je... Haló, počkej. Schovám se. Ty jdeš tam. Připravenější už nebudu. Ty nikam nejdeš, ty pojď taky jdu sem. Jdu do krytu. A tady ženštinu dáme dozadu. A ona to může rovnou černout lékárničku. Podíváme se, co je uvnitř. Dobré, dáme save, kdyby se něco pojebkalo a já si musím kulomet. Tuto pojde, ježiš, já to miluju, ten dubbing. Aha, povídejte. Já nehýluju civilistu. Budeš žít. Tak hýluješ ho? Jo, hele, už ho tam opečovává. Naše statečná legionářka s krásným vakem na papuče. Alžběta. Jsme československý legionáři na cestě do Vladivostoku. Můžete nám povedat, co se tu stalo? Rudá armáda si přišla pro rekruty a zásoby. Řekli jsme jim, ať jdou pryč, ale oni se jen smáli a sebrali nám všechno, co chtěli. Každého, kdo se jim postavil, zabili. Viděli jsme nákladáky plné dělostřelecké munice, jak jedou k řece. Bydlí tam moje sestra. Jsem strachy bez sebe. Pomozte mi, prosím. Přišli jsme nakoupit zásoby. Nie sa zapliesť do ruských záležitostí. Ale červení na nás zaútočili už skôr a očividne tu nechystajú nič dobré. Vlak proste nemôžeme riskovať. Takže musíme i zistiť, čo sa tu deje. Vyzerá to, že ten most sabotovali. Budeme ho musieť opraviť, aby sme sa dostali ďalej. Nástroje a materiály najdete v nedalekém táboře. Přímo támhle. Aha, ale...
Můžete mi vysvětlit, proč ten můj granátník má plátový armor na sobě? Já nechci rejpat do toho, jak ta hra vypadá, protože vypadá fakt pěkně. Dobře se na to kouká, aspoň mě teda. Ale ten, to vypadá spíš jako ze 17. století, tady týpeček, jako. Ale tak jako, je po první světový, takže asi co najdeš, vlastně cokoliv je lepšího asi než holá hruď, když no. Ano? Nebo možná taky ne, ale dejme tomu. Rozkazy? Hele, bude tady měním pozici. Někdo na mě někde číhat? Že ty to vůbec nevypadá? Rozumím. Že by byl někde problém? Už jdu. Bude tady nějaký kudísky a já tady budu prolejzat trošku víc, ale tady to nevypadá, že by něco dobře, bylo. Dobře, jdu tam. A tady ta legionářka se k nám vlastně přidá, teprve až ji zachráníme v misi, teď je taková poloviční. A rozumím. Dobrý, umíme přeskočit plot, to je moc fajn. Ano, pane. Vy pojďte sem. Ano. A já doufám, že se mi... Připravený. Schovat? Schovat? Rozumím. Povídejte. Na jakou vzdálenost mě uviděj? Nepřítel. Ale on je pokropí. On připraven, je... pane. Tak pojďte vy svině. To radši savenu. A myslím si, že bude čas za chvilku vypnout tichý režim. Já důmal. Pozdě, kluci. Jsem připravena. Pozdě, ty si můžeš důmat třeba někdy jindy. Zaměřuju. Tak střílejte. Ano, pane. Ježíš Maria, ale tohle byla... Rozhodně nie. Tohle byla čistá práce. Já se musím pochválit, protože vy mě nepochválíte, vyhádi. Ale čekám, tohle byla dobře, hodně dodám. Čistá práce ode mě. Krásně jsme tady flankli spoza rozkazy. Baráčku. Postarám se o to. Akorát mě trošku překvapuje, mně přijde, že strašně rozumím. Relativně dost zrychlili pohyb panduláců, že je to... Ano, pane. Že je to celý takový jako rychlejší. Že i ty chlap... Nepřítel podle všeho zaujímá dobrou obranou pozici v plném krytu. Bez dlouhého dostřelu či granátů budeme muset na jejich pozici vtrhnout. O. Ano, pane. Tak a teď přichází Poslouchám. Moje nemesis ve formě steltu. Aha, použij střelcův výpad s bajonetem, no to víte, že jo, to ani náhodou. My si tady vezmeme střelce a dáme si ho tady na krajíček. Ano, už jdu. Snajperáme taky na krajíček a já si pamatuju, jak jsem to úplně úžasně vyřešil v demíčku. Jak on vidí? On vidí, něco vidí, no. Rozumím. A zkusíme to flanknout. Jsem na cestě. Ale, ty bláho. Mě by zajímalo, jestli... A tak hele, radí nám to použij střelců výpad s bajonetem. Jste? Tak asi pome. Jako, hele, když nám to ta hra radí... Proč to neskusit, kdy na to bude lepší cíl? Ty bláho, jak tam rašuje. To... Žádné další už nevidím. What the fuck? Čekám, ano pane. Proč mi ta hra přijde úplně extrémně naspeedovaná chvílema? Už jdu. Pak, jako, ono se asi lidi stěžovali v demíčku, že postavičky jsou pomalý. Protože chvílma to bylo fakt jako hodně pomalý. Jsem na cestě. Jo, se to rudými jen hemží. Asi by bylo dobré zůstat v utajení, co možná nejdéle. Hlavně nikdo nesmí omylem vystřelit. Střelba není zrovna nenápadná. Ano, děkuji za radu, že střelba není nenápadná. My se vezmeme dalekohled. Hezky se to tady se, co tam je. Spotneme. A tenhle bude jednoduchý, že jo? Tam koho bychom si mohli expit. A rozumím. Střelec asi tady může rychlonožka, no, to je rozumím. Ideální. Já se o to postarám. A fakt mi přijde, že jsou všichni tady najednou nějaký strašně rychlí. Oproti tomu, jak to bylo v demíčku, tak odpočívaj v pokoji, ta rychlost
odpočívaj v pokoji, aha, súdruh. Mě to baví, mě tak strašně baví ten dubbing. Pojďte, kluci. Halo, tak jdete? Jo, už jdou. Povídejte. Vezmeme doktorku, a střelce a pobudáme je tady. Doktorku, jsem připravena. Počkej, no, teda ne, je střelec tady. Dobře, jdu tam. Hlavně potichoučku. Co mi to tady radí? V taktickém pohledu se můžeš podívat na důležité informace. No super, ale já to mám absolutně naplánovaný. Hele, to není problém. To... Už jdu. Ano. Já čekám. Jsem si celkem jistý. Mhm. Dobré. Vaše rozkaz, zaujímám pozici. Čekaj, ale to není střelec, to je kulomet. To je gulomet. Povídejte. Se potřebuji dostat, ale... Tyvole, tak tohle nezměnili. Jak mě se ta myška, já nemůžu kliknout, aby šla tady mezi, protože ona půjde prostě do toho krytu, ale... Já se o to postarám. To zvládnem. To... Ježiš, jak se rozeběhla? No do háje. Dobré. Keď teraz máme tu hnusnou věc za sebou, pozrieme se, aká zlá je situácia. Ano. Ano, velice zlá situácia. Ale... Vylečí zraněho vojáka. Našel jsem opravářskou sadu. Teď máme, co potřebujeme k opravě mostu. Jsem na cestě, rozumím. Ano, pojď to opravit. Jsem, rozumím. Čekám. Já tady mám zachrání do... Jo. Jsem koukal, co mám za vedlejšák. Je tady nějaká vyhlídková věž? Měli bychom ji obsadit, abychom měli lepší přehled o okolí. Ano, já... Hledám kryt. Kde ten sniper zase? Proč jak pozadu pořád? Ale to nevadí. Rozumím. Jo, tady nikdo není. Ale fakt hrozně rychle běhají, když nejsou ve steltu. Ano, pane. Ale jako proč ne? Já s tím problém nemám, jo. Jenom je to spíš takový hodně zvláštní. Vypadá... To jsou určitě ty nákladňáky, které prevážejí dělostraneckou munici. Musíme jich zastavit. Neexistuje nič, čo by nezastavil granát. Hlavně nesmíme být moc blízko výbuchu. Mně se líbí, jak mi to tady hezky radí. Už hraju druhou misi a pořád je tady taková... Ohol, ty mám kamarády. Ahoj kamarádi. Je to druhá mise a pořád mi to teda hodně radí, ta hra, jo? Že jako, hoď tam granát, ale nebuď moc blízko, tak jako... jo, to asi zvládnu. Ale hodíme to tam úplně geniální, to stejně asi bouchne úplně šíleným způsobem. Hoďem granát! Bum. Ale... Ten most vyzerá jako dokonalé město na prepadnutí. Ďalej by sme mali pokračovat až potom, čo zistíme, čo by nás mohlo čakať na druhé straně. Nemá někdo daleko hlad? Teď mi to naučí dělat s dalekohledem. Super. Vídejte. Ale ano, pane. Jak se chtěl nejdřív podívat tady, jestli tam nemůže něco polútit. A... Dobře, jdu tam. Tak, halo, co si děláš s... Postarám se o to. Holka, tohle snad už dneska ne. Rozumím. Ne, v tomhle roce se takhle zase... Jo, ale on tu nejde pojít nikudy. No dobře. To mění situaci, že tam není vůbec žádný vchod. Už jdu. Ale nebuguj se mi tady. Dobrý, postarám se tak o to beru, že jsem kličla, protože tou druhou stranou tam taky nejde dojít. Možná, když tam hodil granát, tak jsem ano. Asi... Jsem tak jsem cestě. Asi v chillu, ale dobré. Já si dám tady co nejblíž a dám tam teda náš mocný průzkum. Podívám tak. Se, co tam je. Nepřítel. Ty vole, co to je tady za kněza? Templáři, jsi to ty? Nebo jsi iluminát? Ty zlatý frčky vypadají trošku jak z Warhammeru, trošku hodně. Na to, že tady je nějaký Yoda z ulice a tady prostě imperátorův pohůnek, jako... Co oči nevidí, to tě může zabít. Co oči nevidí, to je český, kurva, já jsem úplně blbec. Ale zdá se mi to, nebo mám všechny vojáky zatím prakticky Slováky až na ty ženský? Všechno všichni mluví slovensky. Ne, že by mi to počuvám. Nějak vadilo, mně se to líbí, ale počuvám, no, tady všichni. Zaujímám pozíciu. Vědí, že jsme tady. Přijdou ano? Si pro nás.
Připravíme ten kulomet a dáme jim co proto. Ano? Ano, již já mám minutu. OK. Ano. To je nějak hodně času. Ale budíš. Kryjem se. Koho tady ještě máme? Jsem sám nedal snajper. Jo, to je ten malý snajper. Moudrá volba. No, já myslím, že tohle bude dobré. Počúvám. A hezky si ho nastavíme. Tu to půjde. Tu to půjde. Tu jsou! Bráňte se! No, my se bráníme. A tak kde jsou? Ukáž. Počkejte, musíme se je prohlídnout, jak jdou všichni na smrt. A potek. Hele, já chápu, že mají vidle, že nemají zbraně, ale proč tu vidli nosí stejně jako pušku? Já nikoho chargeovat z vidlí, tak asi nemám takhle skopenou do země, ale budíš. Stejně běží do kulometu, takže jejich chyba bude brzo vyřešena. Halo, počkej, neraž. Už jsem se, normálně jsem se, ale že to rašne až ke mně. Halo. Dobré. Ostatní nejsou tak hloupí, aby proti nám šli poté, co viděli, jak to jejich kámoši koupili na mostě. Takže povoláme dělostřelecký útok a postaráme se, aby ty hajzli zaplatili za svoje zločiny. Přeci jenom ten dělostřelecký vagón nemám jen tak ze srandy. Ještě ta animace, to je super, ježišmarja, jak se tam otočí. Aha, jako to bůcha. Ako to bůcha, zase na mě mluví s... Přišli jsme si pre zásoby na cestu. Vezmeme jich a vypadneme odtiaľto. Tie zásoby sa mi velmi brat nechce. Červení ich určitě ukradli tým dedinčanom. Vesničané jsou mrtví. A jestli se nepohneme, budeme mrtví i my. Ale zas jediná Češka, nebo jediný Čech je tady naše medička. Připravený. Tak látky můžeme použít na uniformy a deky. Pojedeme do srdca Sibíry a... Zima se blíží. Pokračujte. Zima se blíží. Ano, Vážně hraju správnou hru. To je uhlie. Skvělé. Palivo je ta nejcennější surovina na naší cestě. Nie je naša nejcennější surovina jedlo? Ovšem. V dalším depu bychom si měli koupit lokomotivu, která jezdí na borůvky. A možná bychom mohli pálit borůvky, abychom se ve vlaku přes Sibiř zahřáli. To je trošku jízlivá frajerka, ale tak budiš. Rozkazy? Ale lokomotiva na borůvky, ježíš, to bych bral. Počkej, doveď jednotky, najdi, jsme nenašli střelivo, moment. Ano. Moment, tak to teda ne. Schovám se. Já chci střelivo. A když ho mám najít? Zaujímám pozici. A třeba teď je výborný, že ty jednotky běhají tak hrozně rychle, protože já tady prostě hledám bedínku s municí a ano, kdybych běžel poloviční rychlostí, což by vypadalo asi líp vzhledově, tak by to bylo hrozný oprus tady. No dobrý, ale tak... Hned tam budu. Hro, kdeže najdu to střelivo? Jdu do krytu. Ale já zkusím mít tady... kousek dál a třeba najdem střelivo po cestě, protože už jdu. Nerad bych se tady to hodinu hledal a ono bylo tady po cestě dál, no jasně. Ano, snáď to bude stát za to. Tak vem to všechno. Ten, kdo tady nechal všechnu tu munici, musí být velmi zdatný s bajonetem. No, keď mi v guliomete dvojde munícia, je to len bremeno. Jednoducho by som privolal dělostřelecký útok. Gulomet. Ne, tam je to měkký L, já jsem se na to informoval. Normálně jsem vzal telefon a volal na východ, jak se to sakra vyslovuje. Ale zatím to nedokážu replikovat, ale já se to naučím. Prostě bylo mi řečeno, že ano. Tak říkej gulomet, tak to nehroť, ale já řek ne. Já to prostě budu umět a bude to gulomet. Dobrý, tak jsme všechno... Jo, vím, tekli, jasně. Tak hurá dál. Ano. Přiřaď medaile, no jasně. Teď už si můžem dát extra expy. A já určitě chci granátníka si po expit. Snipera, dostane rovnou level. A teď je otázka. Snipera a já bych si dal...
Já hodně využívám ty střelce. Když mi jsou taky univerzální, tak to dáme takhle. Ono je očividně záleží, s kým dáváte killy na ty expy, což je trošku nepříjemný, ale zase se to dá do expit tím, že budete ty stealth killy dávat s určitýma panáčkama, který chcete víc asi do expit, jo, takže dobré. A povýšení, jo, tohle jsme viděli, splněno. No, a já jsem vystřílel 32 nábojů do kulometu, 2 do pistole a 9 do pušky, ty bláho. Jako ty náboje do kulometu budou problém, protože to tam hrozně, ty bláho. No, a použité vybavení, lékárnička a granát, no, tohle v demu nefungovalo, ty použitý věci, takže to bude ještě velká sranda, bláho. No, budeme muset šetřit úplně všim. Aby jsme na konci hry měli všeho 3 tuny, no. Tak jo. Ve vlaku se vojáci baví o konfrontaci s Morozovem na nádraží a také o násilí, které Rutí spáchali proti neozbrojeným vesničanům. Většina, ačkoliv ne všichni, má pocit, že dělostřelecký útok na tábořiště Rudých byl oprávněný. Major Gazdík je ztracený v myšlenkách. Tak ještě aby nebyl, když mě tam jako jdou pobodat vidlema, jako co byste chtěli. Na vidle je ideální counter dělostřelectvo. Bedřich Kopecký, myslím, že nás Rudí očekávali. Možná nastražili past. Nechápu, ale proč? A proč teď? Co pak kapitán Langer nevede v Moskvě vyjednávání? No asi mu to moc nejde, kámo. Asi to vede blbě. Vede, jenže nevíme, jak to vyjednávání dopadlo. Všichni na svá stanoviště musím napsat pár dopisů a ten vlak nás do Moskvy sám neodveze. Odchod. Tohle bylo hezký. Přidali se k tobě noví legionáři Alfred Kraus, Alžběta Vybíralová a Dušan Hudeček. To zní celkem česky všichni. Co tu máme? A co asi zbraně, co si sebou vzali? Ok. A ono, dokud nedojedeme do Moskvy, která je už další zastávka, tak to bude vlastně tutoriál. Ještě ta další, ta moskevská mise bude tutoriálová. A jak to vím? No, protože jsem odehrál to demo, takže vím, že ještě v Moskvě nás čeká taková, jak to říct, lehčí asi mise trošku, nebo lehčí. Prostě takovej úvod do hry. Ale každopádně, já si tady ještě popojedu. Hon, jedem. Ne, takhle. Pojedem, já jsem zvědavý, jestli léčím ve vlaku. No, a můžu někoho léčit? Já nemám koho léčit, že jo? Jasně. Nějak nedošlo, že nikdo není zraněný, že jsem tak geniální. O, bože, hele, už ten průvod mi tam tak proskakoval. Major Gazdík tě zavolal do své kanceláře. Kapitáne, jak jistě víš, dochází nám některé důležité zásoby. V Suchyniči jsme pár dostali, ale na tu dlouhou cestu to ani zdaleka nestačí. Před námi je vesnice Kaluga, pošli tam četu, ať nakoupí víc jídla a bylinek, pokud nějaké mají. Ano, vyšlu četu. No, super. Tak si ještě ukážem, jak to tady chodí. Vlaku stůj. Pauza. Bože, a dáme si sem vybrat chatu a musíme si dávat pozor, aby měli dost výdrže, protože výdrž je všechno. Já tam asi můžu poslat zase všechny. Já si můžu dát nějaký trejtíky. Tiché kroky, ano, prosím, tiché kroky máme rádi. Odlákání a rychlonožka, protože stejně nic jiného nemáme. Já doufám, že to pak jde změnit. Asi to vypadá, že to jde. Nasadíme. Já nevím, jestli mi tu chatu můžou přepadnout, jo, to vůbec netuším, co je inventář vlaku, alo, už nefunguje. Je pozastavený čas, jasně, chápu, rozumím. Dobrý, tak, tvoji lidé dorazili do vesnice, ano, vítejte vojáci, co vás sem přivádí v tak náročnou dobu? Přišli jsme obchodovat, aha, Inu. Obávám se, že vás musím zklamat. Ti hoši z Rudé armády nám už veškeré jídlo, co jsme měli navíc, sebrali. Vojenské rekvírování, říkali. Pro dobro státu, víte. Ale můžete zajít k Iljovi do obchodu. Je to dobrý chlapec. Určitě bude mít něco, co se vám bude hodit. Povězte nám víc o Rudých. A člověk by myslel, že se teď, když velká válka skončila, všechno uklidní, ale oni verbují a rekvírují.
jako by se připravovali na další válku. K nám se to moc nedonese, ale máme strach. Dobrý, a kde je ten Ilja v tom obchodě? Obchodník tady. Můžete koupit palivo, dřevo, látky a bylinky. Já nic kupovat nebudu, protože nic nepotřebuju. Asi tak, kdybyste měli náboje do kulometu, ty bych si koupil. Ježiš, ale ty munice mám do začátku hezky. To ne, že ne, to je pěkné, ale... vyber množství, no tak hele, kolik mám peněz, já si vezmu tady... já si vezmu 10 bylinek, aby se neřeklo, že jsem přišel úplně, úplně s prázdnou. A nebo co jdu pryč. Odvolat chatu. A jen to pustit, no. Dobré, pauza. A můžeme se zase vyrazit naším vláčkem. A takhle to vlastně bude pokračovat, dokud se nedostaneme do Ameriky. Já si nejsem jistý, jestli první zastávka... náhle se ozve hlasitý kovový břinkot a vlak začíná zpomalovat. Zdá se, že se porouchala lokomotiva. Vidíš, jak tu přichází major Gazdík se zamračeným výrazem. Lokomotiva tažný bík, porucha lokomotivy. Ten krám už se zase rozbil, kapitáne. Řekněte několika dělníkům, aby tu lokomotivu opravili, ať můžeme pokračovat do Moskvy. A nemá cenu jen tak nečinně čekat, než se to opraví, takže toho pojďme využít. Vyšlete chatu, aby se podívala po zásobách. Máme před sebou dlouhou cestu a musíme využít každého okamžiku. Dobré. Do práce. Tak jo. Tady úplně to nejvíc klasický. Tady máme dělníci, ne, opravy a vylepšení. My potřebujeme denního a nočního opraváře, no. Koho? Ale. Přidat a tady přidáme třeba vím tebe. Jsem ho tam nepřidal, tak. Máme tady opravy a jo, a teď už jsem to vyřešil, ne? Jo, ještě start, jasně, musíme to tady dát potvrdit. Dělá se to? Jo, probíhá. Mně se líbí, jak to tady za to zacálujou. A půjdem tady do lesa vybrat chatu. Upravit chatu, jasně. A my potřebujeme, jdem do lesa, takže potřebujeme někoho, nějakého lesníka, kterýho tady žádného nemáme. Takže tady není moc co kroutit. A prostě je tam pošlem nasadit. Ano, do lesa. Půjdou tam. Dobré. Nejdi jídlo a bylinky. Ano. Pláší majore. Prohledali jsme oblast a nazbírali jsme vše, co se dá použít. Protože jsme měli lovce tady, tak Maximilián chytnul nějaký zvířátko a bylinkář Anton ještě vzal bylinky. No to jsme se... A Josef má vyklutý kotník. To je super. Proč se Josef Mejzlík sakra, ale zraní při sběru bylinek? No to je... Dostal z toho level. Jsi tam pokryplý v lese, uprostřed války a... A bože. No. Dobrý. A tak aspoň se ho tady můžeme switchnout. Proč je zdravej? Není zdravej, ale má level. Vyšší poškození, jasně. Nášlapná mina. Asi pro... Ne. Jednu budeš mít tam u sebe. A upravíme chatu, tady Josefa hodíme do záděle a dáme tam třeba Alfreda a Alžbětu. Vy jste nějaký unavený, ale kluci, to teda asi nepůjde takhle. A zvládnete to, kam jdem k rybníku? To musí zvládnout. To musí zvládnout. Jestli tu mě by zajímalo, jestli mě tu můžou přepadnout při těchto výletech. Porucha byla opravená. My tady asi nechytneme prakticky nic, protože nemáme ani lovce, ani experta.
Jasně, denní noční směna. Já potom budu muset pořádně si vymyslet ty joby pro vojáky, protože to bude velice důležitý. Jezero pro ryb, OK. 8 jídla. To je krásný, my ho máme. O, to moc úplně krásný není, ale budíš, vrátíme se do vlaku. A teď už jedeme směr Moskva. Protože, já chybí dělník, teď. Tady není přikládání, tam musí být dva přikládači. Prokop Sisel, Prokope, můžeš už přikládat? Ano, a jedeme směr Moskva, ale dámové, pánové, to, co nás čeká v Moskvě, to já se vám omlouvám, ale to uvidíme až v příštím dílu. Já doufám, že díl bude vycházet teďkon každý den. Někdy si můžu dát den volníčko, to mi doufám odpustíte, ale chtěl bych každý den vyprdnout jeden díl, půl hoďky až hoďku, záleží jak to bude vycházet, ať to nestříhám úplně uprostřed mise ideálně. A já doufám, že vás to baví, že se vám líbí vlak, jestli se vám videjka líbí, hoďte tam like, koment, odběr, já budu moc rád, pomůže to tvorbě a mě to udělá radost na bubáčka a uslyšíte víc gulometů a guljometů asi. A no co dodat, uvidíme se příště, buď tady u posledního vlaku, nebo na streamu, tak se zatím mějte a čau.